příkopu Rousínovského hrádku. Máme tady sebou Siďáka, který s náma začíná objevovat hrady. Je to jeho čtvrtý hrad, který navštívil. Je celý dychtivý, jak je vidět, zjistit, co se z hradu dochovalo. A my už od naší první návštěvy víme, že okolo centrálního pahorku se nalézá příkop. A tady je jedna propadlina po zřejmě nějakým hradním sklepě. A tady o kousek dál je druhá, která sobě nese dole, nebo tenkrát nesla ještě kousek klenutí. To vidíme teď. Tady to je celý areál hradu, který buď sloužil jako předsunuté opevnění, a nebo opevnění oblehatelů hradu Milštejn. Tak si Siďák už zjistil, co tady všecko je. Zjistil, že tady není nic k jídlu. Tak už letí pryč. Tady vidíme možná nějakou původní přístupovou cestu, která by se rýsovala ještě doteď. Sire! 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 Lítej! Sedni. Pací, pác. Pác, ale hezky. Sidé, lehni, lehni. Výborně. Dneska jsme mu vyndávali dvě klíštěta za krkem. No. Troubovi. Sidě už, lehni, lehni, ne. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tady lehni, tady a lehni, lehni. To je paráda. Co i píšou tady v místním obrázkovém průvodci hradem, takže tady vlastně místo hrade potom jejich funkci plnily kameny. Tady nacházíme takový hřiby. Takže na houbařsko-turisticko-objevitelské trase směrem na Milštejn, který stojí tam někde za tím roštíčkem, jsme narazili na místo, kde si myslím, že mohl být ve středověku opevněná část, ještě hradní. Tadyhle to může být místo, na něm stávala kulatá hradní věž. Takové místo se tady má nacházet. Poměrně je to tady srovnaný a vypadá to, že by tady mohl být i příkop okolo. Jde. A že se skutečně o místo té věže jednat může. Takže další Sidův hrad, opět navštívený Milštejn. Jde, nech to. Tu máš. Aha. Jak už jsem se zmínil, možná, že jsme našli místo, kde stávala hradní věž. Protože tentokrát jsme tady a není hrad zasněžen. Tamhle máme pozůstatek z diva. Tady všude se kdysi rozkládal hrad. Potom se tady lámaly mlýnské kameny, jak už jsme si určitě říkali. A proto se hrad jmenuje Milštejn. Tady ta díra byla vylamaná uměle, romantik. V preparovaném skalním suku na zámeckém vrchu u Mařenic nebo Heřmanic. Tady se díváme na příkop, který odděloval hrad, který stával na tomto skalním suku od okolní šíje. Tady nahoře vidíme skály, které jsou zřejmě nějakým způsobem upravené. Je tady i výškový nivelační bod a pod skalama potom se podíváme na vytesanou světničku. Takže tady se nalézáme pod skálou, díváme se zde na vytesaný nějaký obdélný prostor. Když skálu takto podejdeme, tak zde vidíme zhruba metr na metr vytesanou světničku pod takovým skalním převisem. A tady nad náma se nalézal hrad na této skále. Tadyhle je vidět dokonce zdivo. A opět utesaná skála. Takže ač jsme nešli na houby,